Romane, Romane, je to dobrý. Hej, nesrdne, Romane. Hej, zavolím mu, aby okamžitě donesl peníze. Kde je? Romane, na mě nemluv, ti říkám. Se mnou nemluv. Já nechci si to jít, já nemám na elektrici. Se mnou nemluv, jak rádě má. Že ty si o tom nevěděl. Nesrdne, ti říkám. Já tam bych nemůžu. Co jsi dělal? Cože? Ne. Hej, mami, ne, dávej Mati, dítě pouštěli. Normálně máš telefon? Normálně ti dám po hlavě, nechce mě. Máš? Počkej. Okamžitě mi vláďte peníze. Hele, starý se. Jasně, jo. No takhle sprostý a takhle mrňavý. Se nestydíte? Ne. No vidíš, tak teď je to nátřel. Přijete sem. Co ty, jak ty, že nepracuje? Přijet sem, bouši, jestli můžu. Na falču. Tam upí, ale. Hej, co ty vypůsob? Já ti to vím. Že mi přivez peníze, nebo ten zovat, ty mrtvo, kde jsi? Hej, kde jsi? Kde nám to jede? Hej, kde jsi, mrde? Kde jsi? Hej, já tě najdu. Zerám to jeden. Na drobný, a ještě toho druhýho, tak já ho domrdám. Ty hajzle jeden. Kdyby se člověk nestyděl, tak tě tady pojebu. Ty buzerante. Čau. Podívej, co to děláš.